Strana 48, cvičení 3, přečteme si zadání. Na nákresu je znázorněna konstrukce, pomocí které jsme našli střed úsečky. Doplňte zápis tak, aby byl správný. Takže, jestli tomu dobře rozumím, někdo měl úsečku AB, hledal střed a pomocí těchto kružnic, pomocí průsečíků a přímky našel střed a tady ho asi pojmenoval Y. Takže úsečka AB je dlouhá 6 cm. Kružnice H se středem B má poloměr 4 cm. Kružnice K se středem a pokud jsme tedy našli střed úsečky, tak to najdeme jenom tehdy, když tyhle dvě kružnice jsou stejně, když mají stejný poloměr. Když mají stejný poloměr, takže také 4 cm. Tak. A teďka délka úsečky AY, YB. No, pokud jsme našli střed, tak je to, střed je v polovině té úsečky AB, pokud měří 6 cm, tak děleno dvěma, 3 cm, 3 cm. Řešení, máme to správně. Tak jdeme dál. Něco podobného, takže teďka už sami vy přemýšlejte. Úsečka CD je dlouhá 60 mm. No to bych klidně mohl převést na centimetry. To se mi bude lépe počítat. Kružnice N se středem D má poloměr 5 cm, čili našli jsme střed. Tak, kružnice M se středem C má poloměr, napovězte, jo, taky 5 cm. Takže kdyby neměli stejné poloměry, tak se nám to hne a nenajdeme střed. Délka úsečky CX, XD. Takže znova, pokud je tohle střed, bod X leží ve středu úsečky CD, tak je to vlastně 6 cm děleno dvěma. 3 cm, 3 cm, 3 cm na jednu stranu a 3 cm na druhou a jsme ve středu. Je to tak? Výborně. Takže jsme si trochu připomněli konstrukci středu úsečky.